Takže dneska jsem přišla domů, máma byla na nákupě a prostě vejdu do pokojíčka a tam na mě čekal Monster High časopis. Tak a protože teď kdo by mi nechtěl věřit, že ho mám, tak jsem vám natočila video. Takže tohle je ten prstýnek vlastně. Ještě ho nemám rozplaný. No, tak to je ten časopis. Takže tady mám děsivé komiksy. Zabijácký sil, oranžová, letí. Tak, první stránka. Tak, tady je. Ahoj Monster High faninky. Je pěkný obrázek. Fakt pěkný. No. Tady je obsah. A ještě něco o prstínku. Tak. A tady je životopis Spektra. To je pěkný. Tady je životopis Holda Hyda. A tady je komiks Jones Brothers. Tak tohle to je, jaký studijní typ chci. Takže tady vidíte Cleo. Tady je to zrovna mám. Goldie Frankie a tady. To je ten test. Tak. Tady je zase ten další komiks a tohle je Zádrhel. Oba ty komiksy jsou filmované, takže najdete si na YouTubečku. Tady je Profession a Melody Styl. Jo, takže je plakát Monster High. A tady je něco s bužírkami, myslím. Smrtelně šik. Náramek z Matice. Jo, taky to náramek z Matice. Tak. A Spektrin deníček na nás čeká. Tady je Spektrin deníček. Se těším, až se budu číst. Tak. Tohle je nějaké předplatné a toto jsou monster detaily. A tady je totálně roztřeštěné, takže hádanky. A tady už jsou nějaký už nějaký stránky jenom. A tohle to jsou horoskopy. Tak, tady je Lebeční chaos. Tady najdi odporné rozdíly. A tady je monster hádanky zase. První stránka je toto. Jsou obrázky do pošle. A tak bude vypadat další čísla s operitou a dárek. Monster tetovačka. Vzadu. Tak, tohle bylo ještě u toho. O nějakých koních, takže nic. Takže těším se, až si přečtu časopis. Ještě jsem třeba nepřečetla. Tak ahoj.